Svoboda. Gól! Je to tam! Je to tam! Otevíráme zlatou bránu olympijského turnaje! Jsme olympijští vítězové! Zepište dějiny, Česká republika vyhrála zimní olympijské hry v ledním hokeji! Kateřina Neumannová bojuje s Čepovou! Předjíždí! Kateřina Neumannová je v čele! Je v čele! A vyplňuje první historické zlato pro Českou republiku v běžeckém lyžování! Je to pravda, vážení přátelé, je to pravda! Tak se to podařilo! Na odstup Sáblíkové! Zmenšuje se, ale Martina to stihne! Je dvojnásobnou olympijskou vítězkou!